Milí posluchači, je 24. července 2024 a já vám zde jako první tradičně již tedy po několikáté pustím zpravodajské okénko ze Slovenska. Je to vždy cirka 15 minut a vždy je to na nějaké téma, které si vybírá Miroslav Juriš. No a potom samozřejmě budou následovat další zajímavé zprávy a pořady, takže já vám přeji pěkný poslech. Máme za sebou další letný týden a tak opět dobrý den všetkým poslucháčům praje zo Slovenska Miro Juriš. Témou číslo 1 na Slovensku je aktuálne zastavenie prepravy ruskej ropy ukrajinskou stranou. Hovorí premiér Robert Fico. Na vážne zamyslenie som už viackrát vyzval v súvislosti s protiruskými sankciami, ktoré často poškodzujú nie adresáta, teda Ruskú federáciu, ale jednotlivé členské štáty Európskej únie. Najnovšie máme na stole ďalšiu perlu. Ukrajinský prezident Zelenský 24. júna tohto roku zaradil na sankčný zoznam ruskú ropnú spoločnosť Lukoil, ktorá dodáva ropu aj rafinérii Slovnaft na Slovensku. V praxi to znamená, že Slovnaft príde o 40% dodávok ropy, čo nám všetkým výrazne skomplikuje život. Vytvára sa tlak na nákup ropy z iných zdrojov, z iných krajín, ktorá je však drahšia a nevždy technologicky vyhovuje Slovnaftu. Poškodená bude aj Ukrajina, pretože Slovnaft dodáva na Ukrajinu veľké objemy nafty, čo samozrejme skončí. Ja som základnú školu vychodil bez toho, aby som prepadol. Nech mi prosím teda niekto vysvetlí, na čo je dobrá sankcia proti Lukoilu, ruskej spoločnosti, ktorá najviac poškodí Slovensko, Maďarsko, Ukrajinu a čiastočne aj Českú republiku. A prakticky sa nedotkne Lukoilu, pretože ten ropu umiestne na iné trhy. S takouto otázkou som sa obrátil aj na môjho ukrajinského partnera, premiéra Denisa Šmihaľa, s ktorým sa spoločne snažíme budovať korektné a dôveryhodné vzťahy. Premiérovi som povedal, že nemienime byť rukojemníkmi vzťahov Ukrajiny s Ruskom a že je potrebné v čo najkračom čase problém tejto nezmyselnej sankcie vyriešiť. O téme už niekoľko dní rokujem s relevantnými ministrami vlády, ako aj so zainteresovanými firmami. Dúfam, že čoskoro dôjde k rozuzleniu, pretože by som bol veľmi nerád, aby sa opakovala situácia z konca roku 2008 a začiatku roku 2009, keď sme riešili plynovú krízu. Vypočuli sme si časť z prejavu, ktorú Robert Fico zverejnil na svojej facebookovej stránke, ktorú čoraz viac využíva ako účinnú formu komunikácie s voličom. Pozornému poslucháčovi iste neunikol náznak uvažovania nad recipročnými opatreniami voči Ukrajine. Dodáva na Ukrajinu veľké objemy nafty, čo samozrejme skončí. Náznaky vo vyhláseniach sú jedna vec, ale slovenská vláda sa snaží k veci pristupovať mimoriadne pragmaticky. Vyjadrenie ministra zahraničných vecí Juraja Mlynára, ktoré zverejnil v textovej forme na svojej facebookovej stránke. Opatrenia zavedené Ukrajinou v súvislosti so zastavením tranzitu ropy z Ruska firmou Lukoil dodávanej na Slovensko a do Maďarska považujeme za jednoznačné porušenie ustanovenia asociačnej dohody uzatvorenej medzi Európskou úniou a Ukrajinou. Spolu s maďarským ministrom zahraničných vecí sme dnes v tejto veci podali Európskej komisii urgentnú výzvu na konanie. Európska komisia má plniť funkciu strážkyne zmluv a dodržiavania práva Európskej únie, ktorými má povinnosť sa riadiť aj Ukrajina ako asociovaný štát. Považujeme preto za nevyhnutné, aby v tomto prípade komisia okamžite konala. Sankcie Európskej únie, ktoré sme viackrát rozporovali a pri ktorých sa aj v tomto prípade opätovne ukázalo, že majú väčší negatívny dopad na Slovensko a Európska únia ako na samotné Rusko, jasne hovoria, že Slovenská republika má výnimku na dovoz ropy do konca roka. Ukrajinská strana nám uplatnenie tejto výnimky znemožnila. Členka energetického výboru ukrajinského parlamentu Ina Sovsunová v aktuálnom rozhovore pre portál Politico dokonca uviedla, že cieľom zastavenia tranzitu ropy by mal byť tlak na Maďarsko, ktoré by tak malo zmeniť svoj postoj voči dodávkam zbraní na Ukrajinu či vstupu Ukrajiny do Európskej únie. Odmietame, aby sa Slovensko stalo politickým nástrojom proti Maďarsku alebo akémukoľvek štátu. Rozhodne sa budeme brániť a využívať všetky možnosti európskeho práva. A popri tom obhajovať naše suverénne národno-štátne záujmy.
Dôležité pre pochopenie celej veci je, že bratislavský Slovnaft patrí maďarskej spoločnosti MOL, ale samotné rafinérie v Maďarsku sú ukrajinským krokom postihnuté minimálne. Lukoil totiž dodáva ropu hlavne do slovenskej rafinérie Slovnaft. Napriek tomu však asi zrejme rozhodujúce slovo v celej záležitosti ohľadom prípadných kontraopatrení voči Ukrajine bude mať maďarská strana a slovenská strana bude pravdepodobne kopírovať maďarské kroky. Vychádza to aj z pozície, ktorú má Viktor Orbán, a Robert Fico sa dostáva v tejto veci fakt pod tlak, pretože jeho voliči žiadajú tvrdé opatrenia voči Ukrajine. Vidím to vo svojom okolí, že rozhorčení sú ľudia, ktorí bežnú politiku nesledujú a k politike sa nevyjadrujú. Hovoria o nevďačnosti Ukrajincov. Žiaľ Bohu, zároveň narastá nevraživosť voči ukrajinským imigrantom, ktorí za túto situáciu naozaj nemôžu. Ukazuje sa, že slovensko-ukrajinské vzťahy môžu byť týmto naštrbené na mnoho rokov, obzvlášť ak by došlo v dôsledku týchto krokov k draženiu pohonných hmôt alebo dokonca k ich nedostatku. Naštrbenie vzťahov tak na úrovni politiky, čo teda sa dá veľmi rýchlo aj napraviť, ale hlavne na úrovni bežných ľudí, kde náprava trvá oveľa dlhšie. Urobím krátku historickú exkurziu približne 100 rokov naspäť do čias, keď vo vtedajšom Uhorsku boli prijaté Apponyho školské zákony, ktoré nútili Slovákov učiť sa už od útleho detstva maďarsky, a ako to v dobovej pedagogike bolo, tak za pomoci výchovného prostriedku trstenice. Slovensko-maďarské vzťahy sa z tejto traumy, ktorá teda viac prežívala medzi radovými občanmi ako medzi politikmi, sa dostali z toho až v posledných rokoch. A to hlavne vďaka charizme Viktora Orbána. Naozaj, ak by súčasná kríza viedla k zdražovaniu na čerpacích staniciach alebo dokonca až k nedostatku palív, začal by byť postoj Slováku vo všeobecnosti voči Ukrajincom mimoriadne odmietavý až nepriateľský. A naopak, čím horšie postoje budú voči Ukrajine, tým bude väčšina Slovákov priateľskejšia voči Rusku. Postoj voči Rusku je vec, v ktorej sú bratské národy bývalého Československa tak odlišné a táto odličnosť vplyvom takýchto hlúpých ukrajinských krokov môže len narastať. Samozrejme, že v slovenskom internetovom priestore sa objavujú aj progresívne hlasy schvaľujúce tento krok Ukrajiny, hlavne na stránkach diskusí mainstreamových médií. Tieto hlasy vinia Roberta Fica z toho, že už dávno nekupoval ropu niekde inde ako v Rusku. Tieto postoje ignorujú fakt, že ak by kupoval tú ropu inde, aj tak by z technologického hľadiska muselo ísť iba o papierovo prebalenú ruskú ropu, a to s patričnou prirážkou a oveľa drahšou dopravou. Otázka je, koľko z týchto progresívnych veriacich by bolo spokojných, ak by mali osobne platiť napríklad 3 eurá za liter paliva. Asi ani jeden, ale zase by len nadávali na Roberta Fica, že nedokážeš zabezpečiť lacnejší nákup. Tento ropný trus podnik ukrajinskej strany pravdepodobne súvisí aj s aktuálnymi mierovými iniciatívami Viktora Orbána. Viktor Orbán v tejto súvislosti vykonal návštevy krajín, ktoré sú zapojené do vojny, alebo majú potenciál reálne prispieť k mieru. Bol v Kieve, bol v Moskve, bol v Pekingu, hovoril s Donaldom Trumpom. To európskych progresívcov zdvihlo zo stoličiek do takej miery, že 17. júla uzrelo svetlo sveta uznesenie Európskeho parlamentu o potrebe neustálej podpory Ukrajiny zo strany EÚ. Uznesenie je v mnohom zaujímavé a oplatí sa na neho pozrieť. Hlasovalo zaň 495 poslancov, proti bolo 137 a 47 sa zdržalo hlasovania. Pomer za a proti slovenských europoslancov vyzeral však úplne inak. 7 poslancov toto uznesenie podporilo, 8 nie. Pre slovenských poslucháčov by bolo možno aj zbytočné vymenovávať, že kto podporil a kto nepodporil. Samozrejme, že podporili poslanci za Progresívne Slovensko a Miriam Lexman za KDA. Poslanci za Smer sociálnu demokraciu, Republiku a Hlas sociálnej demokracie boli proti alebo sa zdržali hlasovania. Jeden celý bod uznesenia je venovaný Viktorovi Orbánovi a odsúdeniu jeho mierových krokov. Odsudzuje nedávnu návštevu maďarského premiéra Viktora Orbána v Ruskej federácii. Zdôrazňuje, že počas tejto návštevy nereprezentoval Európsku úniu a považuje návštevu za flagrantné porušenie zmluv Európskej únie a spoločnej zahraničnej politiky, vrátane princípu úprimnej spolupráce.
Počiarkuje, že maďarský premiér nemôže tvrdiť, že reprezentuje Európskej únie, keď porušuje spoločné pozície Európskej únie, považuje toto porušenie za dôvod na sankcie proti Maďarsku. Pripomína, že okamžite po tzv. Mierovej misii maďarského premiéra. Zaútočilo Rusko na detskú nemocnicu Ohmaddit v Kieve, čo ukazuje irelevanciu jeho údajného úsilia, ktoré ukrajinské vedenie prijalo so skepsou, opätovne potvrdzuje svoju podporu mierovému plánu predstavenému ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským, ľutuje, že Maďarsko zneužilo svoje právo veta v rade na zablokovanie nevyhnutnej pomoci pre Ukrajinu. Vyzýva Maďarsko, aby zrušilo svoju blokádu financovania z Európskeho mierového nástroja pre Ukrajinu. Vrátane dohodnutého preplatenia vojenskej pomoci už doručenej členskými štátmi. Ako je tu europoslancom zvykom, v tejto časti uznesenia je niekoľko prekrútení reality. Viktor Orbán nikdy nevyhlasoval, že konal na svojich mierových rokovaniach z pozície EÚ. Zastupoval Maďarsko, čo je úplne legitímne, pretože Maďarsko, Slovensko a ďalšie štáty trpia touto vojnou zatiaľ našťastie len ekonomicky. Odvolávka na zásah detskej nemocnice v Kieve počas ruského bombardovania pôsobí v takomto oficiálnom dokumente až infantilne, a to podsúvanie myšlienky, že nemocnica bola vopred určeným cieľom bombardovania. To je vysoko nepravdepodobné, tak drahé a tým pádom vzácne rakety, ako boli použité v Kieve, sa používajú len na tie najvýznamnejšie ciele. Vojna je raz taká. Rakety vzduch-zem, rovnako ako tie zem-vzduch, až príliš často zasiahnu to, čo nebolo plánovaným cieľom. Nesúhlas s postojom Europarlamentu, ako aj ďalších orgánov Európskej únie voči Viktorovi Orbánovi, vyjadril Robert Fico. Keď sme na poli Európskej únie, musím sklamane skonštatovať, že stále sa niektoré krajiny držia fixnej idei atakovať maďarské predsedníctvo v Európskej únii, ktoré začalo 1. júla tohto roku. Za návštevu Viktora Orbána v Moskve a Pekingu, kde podobne ako v Kieve a v Washingtone hovoril o mierových plánoch. Dávam jasné pokyny našim reprezentantom v rôznych orgánoch Európskej únie, že Slovensko nebude v žiadnom prípade atakovať Maďarsko a jeho legitímne predsedníctvo v Európskej únii. Kladiem si súčasne otázku, či nepríde čas, kedy si budem musieť pýtať súhlas v Európskej únii na nejakú zahraničnú cestu. Po tom, čo mi atentát znemožnil ísť v júni na oficiálnu návštevu Číny, pripravujeme túto cestu na jeseň. Samozrejme, že úloha Číny v prípadných mierových rokovaniach ohľadne vojny na Ukrajine je nenahraditeľná. A túto tému budem ako predseda suverénneho Slovenska v Pekingu určite otvárať. Ak majú byť suverénni politici ako je Orbán, alebo za ktorého sa považujem aj ja, perzekuovaní za suverénne zahranično-politické aktivity, naviac za mierové, nie vojnové, tak ide o tému na vážne zamyslenie. Z facebookovej stránky Roberta Fica sa presunieme na stránku prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, ktorý dnes na nej zverejnil toto vyhlásenie. Slovenská republika, tak ako spomenul pán minister, sa v kľúčových situáciách zachovala ako zodpovedný sused a dobrý partner vo vzťahu k Ukrajine. Boli sme schopní na naše vlastné náklady poprvýkrát v histórii pretransformovať náš plynovod tak, aby bol schopný fungovať v reverznom toku a zásobovali sme Ukrajinu v časoch, kedy nemala dostatok plynu. Aj dnes, málo sa o tom hovorí, ale okrem inej pomoci je Slovensko jedným z najväčších dodávateľov elektrickej energie na Ukrajinu. A dodali sme Ukrajine energiu v objeme viac ako 40 000 MWh zatiaľ. Myslím si, že v situácii, kedy klesla schopnosť Ukrajiny produkovať elektrickú energiu viac ako polovicu, sú tieto dodávky elektrickej energie pre Ukrajinu kľúčové. A robíme tak opäť ako zodpovedný sused, zodpovedný partner, aby netrpelo obyvateľstvo, deti, nemocnice a všetká ďalšia infraštruktúra. A preto si nemyslím, že Slovensko za ten celkový svoj prístup, za to všetko, čo urobilo v oblasti aj humanitárnej a predtým aj v oblasti darovania zásadných kľúčových systémov slovenskej obrany smerom na Ukrajinu, si nezaslúži takýto prístup zo strany nášho východného suseda, ktorý tým, že odstavil ropu, tranzit ropy pre rafinériu Maďarsku a dopad to má aj na rafinériu Slovensku, takýto spôsob fungovania z dlhodobého hľadiska nemôžeme akceptovať. Môžeme chvíľku čakať, ako to nakoniec dopadne, ale bol by som nerád, aby sa potvrdili slová pána ministra, že vláda bude musieť pristúpiť potom k recipročným opatreniam. A keď Slovensko začne mať problém s tým, že začne postupne už míňať svoje hotovostné rezervy
ropných zásob, ktoré máme a z ktorých ešte môžeme v rafinériu zásobovať a garantovať tak slovenským občanom a celému priemyslu pohonné hmoty a oleje a všetko, čo k tomu treba. Tak ak sa táto situácia nenapraví, Slovensko bude musieť na to nejak reagovať, ale môj odkaz zatiaľ je, že Slovensko sa vždy správalo veľmi zodpovedne, partnersky a slušne ku všetkým svojim susedom vrátane Ukrajiny a preto toto, čo spravila Ukrajina aj vo vzťahu k Slovensku, považujem za veľmi, veľmi vážnu vec, veľmi nepríjemný zásah do našich dobrých vzťahov a pevne verím, že sa to zo strany Ukrajiny podarí čo najskôr dať do poriadku, pretože Slovensko ako suverénna krajina nakoniec bude musieť pristúpiť aj k nejakým odvetným opatreniam a to by nebolo na prospech ani Ukrajiny, ani jej občanov, ani nikoho z nás v tomto regióne. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že týmto vystúpením hovoril slovenský prezident Peter Pellegrini občanom Slovenska z duše a nie k tomu, čo dodať. To by bolo na dnešok zo Slovenska všetko a s prianím pekného dňa sa lúči Miro Juriš. Tak to byla velice zajímavá správa a celý rozbor vlastně této situace. V pátek jsem četla některé články z profilu pana doktora Ivana Davida, europoslance SPD a v privátních zprávách jste mi psali, že se vám líbily tyto jeho články, rozbory či postřehy, takže on se samozřejmě k této otázce, kterou zpracoval Miroslav Juriš, co se týče tedy Slovenska a samozřejmě Maďarska, také velice dobře rozsáhle zmínil, ale to opakovat nebudu, ale přečtu vám tedy něco jiného, zajímavého. Je to stále z jeho profilu na Facebooku a je to ze včerejška, tedy 23.7.2024. Cituji. Čína se připravuje na odříznutí západních trhů. Druhá studená válka se rozbíhá naplno. Po 2,5 letech postupného rozdělování světa na 41 západních zemí řádu založeného na pravidlech, to je v uvozovkách, a východojižního bloku vzájemně výhodné spolupráce státu BRICS+, v němž většina zemí měla možnost lavírovat a využívat výhod obchodu s oběma stranami, se rychle blíží okamžik vztyčení nové v uvozovkách železné opony, tentokrát ekonomické. Na země globálního jihu vzroste tlak, aby si zvolili jednu stranu, níž se přidají. A podle posledního vývoje, nejen při hlasování v OSN, to vypadá, že Západ to tentokrát již nebude, protože kromě výhružek nemá co nabídnout. Web Pockets 24 přinesl v ČR jako jediný informaci o přelomové události, k níž došlo na zasedání UV Komunistické strany Číny. V článku pod titulkem Plénum Komunistické strany Číny naštvalo svět. Si Jinping definoval konečnou volbu, informuje o plánu přípravy Číny na odříznutí čínských firem od západních trhů. Čína vstoupila do nové etapy svého vývoje, což bylo zaznamenáno na 3. plénu 20. UVKSČ, které se konalo v Pekingu ve dnech 15. až 18. července. Vyjádříme-li jednou větou, co to pro Rusko znamená, v extrémně zjednodušené podobě to vypadá takto. Dříve jsme utíkali za Číňany, teď poběží oni za námi, protože rozchod Pekingu se Spojenými státy, které se bojí čínské moci a k nímž se EU brzy připojí, je nyní hotová věc. Tato situace je výhodná nejen pro Rusko, ale i pro Eurázii, napsal ruský ekonom Sergej Latyšev. Číňané to nechtěli, ale jako realisté chápou. Američané se svými početnými vazaly jim nehodlají čestně konkurovat. Budou i nadále všemožně omezováni a obtěžováni.
bude zaváděno proti nim stále více sankcí v různých oblastech a budou je vytlačovat ze zahraničních trhů a přitom vytvářet hrozby pro vnitřní bezpečnost. V bitvě se Spojenými státy, které se snaží udržet si svou hegemonii, je jediným strategickým spojencem Pekingu Rusko, jaderná velmoc, která má také velký trh, přírodní zdroje, vědecký potenciál a zásoby potravin, které Číně umožní přežít podmínky nadcházející západní blokády, které bude třeba tak či onak vzít v úvahu i čínským partnerům v Latinské Americe, Africe, jihovýchodní Asii a Oceánii. Ve snaze připravit 1,4 miliardy lidí v Číně na novou epochu stranický časopis Quixi publikoval ve spojení s plénem sérii článku čínského vůdce Xi Jinpinga pro roky 2013 až 2024, který již dávno pochopil, že to, co se děje, je nevyhnutelné, protože Čína nemůže zastavit svůj rozvoj a rozpadnout se k radosti Spojených států. Také hlavní stranický tisk Zhenminzhi Pao připravuje Číňany na těžké časy, kdy Američané extrémně znesnadní ČLR přístup na světový trh s tím, že nikdy neexistovala učebnice, natož hotová odpověď, která by čínskému lidu a čínskému národu pomohla posunout se od hořké zkušenosti moderní historie k jasným vyhlídkám velkého oživení. Publikace dále zdůrazňuje, že jednou z hlavních lekcí historie je, že problémy Číny musí vyřešit Číňané sami na základě základních národních podmínek. Trpká zkušenost moderních dějin je odkazem na tragédii Číny, která byla po většinu světových dějin nejrozvinutějším a nejbohatším státem světa, který ve druhé polovině 19. století z řady důvodů se změnil v polokolonii západních zemí národ Kuliů. Čína byla otravována opiem a nemilosrdně vykořisťována západem, místními kompradory a militaristy, zasahujícími do vnitřních záležitostí. Jde o pád Číny až na samé dno, odkud vylezla až díky pomoci SSSR. Miliony lidských obětí dodnes zraňují čínské vědomí. Pouze v posledních desetiletích se Čína díky širokému přístupu na světový trh opět stala prosperující zemí a jedním ze světových lídrů. Zhenminzhi Pao vyzývá k dodržování zásad nezávislosti, soběstačnosti a sebezdokonalování, trvání na tom, aby rozvoj země a národa vycházel z jeho vlastních sil a pevné udržení osudu rozvoje a pokroku země ve svých vlastních rukách. Tyto principy se promítly do usnesení o dalším komplexním prohlubování reforem na podporu modernizace Číny, které bylo přijato na konci fóra v nových podmínkách. Čínská ústřední televize CCTV uvedla, že generální tajemník ústředního výboru KSČ Xi Jinping na plénu pronesl důležitý projev, který v době psaní tohoto článku nebyl zveřejněn. Ruský sinolog Nikolaj Vavilov k tomu na svém telegramovém kanálu napsal.
Peking učinil strategické rozhodnutí připravit se na rozsáhlé přerušení ekonomických vazeb se Spojenými státy, rozbití dodavatelských řetězců a zvládání rizik hospodářské krize na zmenšujícím se domácím trhu jsou hlavními tématy třetího pléna. V podstatě to nebude nic nového, ale slogan Xi Jinpinga Samostatný rozvoj se promění ve formalizovanou strategii hospodářského rozvoje Číny na příštích 10 let. Nejdůležitějším prvkem této strategie je sázka, že Rusko a nezápadní svět, Vavilov, opět popsal vše naprosto jasně a poznamenal, že Peking je připraven čelit rizikům oddělení od západních trhů. Pro Rusko to znamená dosažení nové úrovně spolupráce s Čínou. Do konce roku mohou desítky největších firem přijít o významnou část amerického a evropského trhu a popadnout pod sankce. Spoléhat se k začátku roku 2025 na spojence Číny, Rusko a další země mimo západní pole se stane hlavním těžištěm čínského úsilí. Je jasné, že Američané nenechali ČLR jinou možnost. Pokud v listopadových volbách v USA vyhrají republikáni, bude situace Číny ještě složitější. Čím dříve se tedy Peking začne intenzivně připravovat na nevyhnutelné oddělení od západních ekonomik, tím snáze přežije přechodné období. Jen si přečtěte, co a jak říkají republikáni v USA o Číně. Biden donutil Rusko a Čínu, aby se spojili. Pak přijali svého malého bratrance Irán a pak přijali Severní Koreu. Nepotřebují nikoho jiného. To je to nejhorší, co se může stát, řekl bývalý a pravděpodobně budoucí americký prezident Donald Trump v rozhovoru pro magazín Bloomberg Business Week. Kandidát na viceprezidenta, republikánský senátor James David Vance, obvinuje demokraty a současného prezidenta Joe Bidena, že uzavřeli nevýhodné obchodní dohody s Čínou a Mexikem, které stály Američany nespočet pracovních míst, že USA byly zaplaveny levným čínským zbožím, levnou zahraniční pracovní silou a v příštích desetiletích budou zaplaveny smrtícím fentanylem z Číny. Pokud se tito lidé dostanou k moci ve Spojených státech, posílí se politika vytlačovat Čínu ze světové ekonomiky, její vědecká a technologická blokáda a vojenské obklíčení. Naopak s Ruskem by Trump i Vance rádi uzavřeli mír, a to i na úkor vážných ústupků na Ukrajině, s pochopením, že přímo neohrožujeme globální dominanci USA, aby vrhli všechny svoje síly proti Číně. Zde překladatel pokecu Peter 008 vložil svoji poznámku. Není to tak docela pravda, jakmile se případně vypořádají s Čínou, nevyhnutelně přijde na řadu Rusko pro své bohaté zdroje. Pak je to jen otázka času a tradice. Hrozba Ruska možná není v obchodní síle, ale je mnohem horší.
civilizační, napsal Peter 008. Článek dále pokračuje. V této věci se mohou dobře shodnout s demokraty. Jak přiznal mluvčí ministerstva zahraničí Matthew Miller na briefingu pro novináře 17. července, my Spojené státy zůstaneme otevřeni vývoji a implementaci konkrétních opatření ke snížení rizik s Čínou. Lídři Evropské unie navzdory přání jednotlivých evropských zemí spolupracovat s Čínou v tomto ohledu bijí na poplach. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová vyjádřila ve svém politickém programu pro rozvoj komunity na léta 2025 až 2029 uvedla, že strategické partnerství mezi Ruskem a Čínou vede k poklesu globálního vlivu EU a podkopává řád založený na pravidlech. Ano, Čína ještě nestratila svou poslední iluzi, že Evropa se jednoho dne sebe určí jako geopolitický celek a nebude se chtít připravit o zjevné výhody obchodu s Čínou. Zatím pokračuje navzdory restrikcím zavedeným Evropany a v některých případech dokonce roste. V Evropě jsou okrajové země jako Maďarsko a Srbsko, které rádi přijímají Xi Jinpinga a čínské investice s Čínou. Dokonce flirtuje i Francie Emmanuela Macrona. Ale Peking už si pravděpodobně uvědomil, že Spojené státy, jak za Bidena, tak za Trumpa, nepustí Evropany nahnané do NATO a ti budou nuceni držet krok s Američany, zvláště pokud Čína podnikne vojenskou akci proti Tchaj-wanu. Spojené státy k tomu mohou Peking vyprovokovat v libovolný okamžik. Již nyní podle agentury Bloomberg Spojené státy projednávají se spojeneckými zeměmi aplikaci pravidel, která Washingtonu umožňují kontrolovat vývoz zahraničních produktů, k jejíž výrobě se používá jakákoliv americká technologie nebo software. Brzy se to pravděpodobně stane realitou a nejen to, Západ bude Čínu dusit. V tom všem je jedna zvláštní nuance, která se týká přímo Ruska. Nyní jsou čínské banky a společnosti, aby ochránili svůj americký biznis a obecně se vyhnuli zbytečným problémům, do té či oné míry nuceny vyhovět sekundárním sankcím uvaleným Washingtonem pod záminkou ukrajinské války za spolupráci s Ruskem. Ale zítra, zvláště pokud se ve Spojených státech změní moc, bude Čína vytlačována z amerického trhu ještě aktivněji než nyní a Washington bude také tlačit na své spojence, aby udělali totéž. Přitom Rusku, které je ve většině ohledů v jiné váhové kategorii a Spojené státy přímo neohrožuje, bude nabídnuto nějakési usmíření. Je zcela zřejmé, že nastane situace, která povede k zastavení snah čínských partnerů využít závislosti Ruska na Číně, levněji nakupovat, zdražovat své produkty, otálet s platbami, protože náš trh se stane v těchto podmínkách pro Číňany obzvlášť cenný. A bude také strach, že se Američanům podaří někoho v Moskvě svést, aby se Rusko distancovalo od Pekingu. Samozřejmě, že Rusové neopustí Číňany, své přátelé a sousedy, protože dobře znají podvody lidí ze Západu. Ale tato situace sama o sobě jako celek nevyhnutelně povede ke zlepšení rusko-čínských obchodních vztahů a ještě větším úspěchům na cestě k vytvoření velké Eurázie, napsal Sergej Latyšev. Čína se tedy na plný rozjede ekonomické studené války připravuje.
Její systém státem řízené ekonomiky jí v tom dává mnoho výhod. Hlavní výhod jsou na straně Číny již dávno. V Číně domácí i zahraniční firmy vyrábí vše, od toaletního papíru až po kosmické rakety. Západní země, které vybudovaly řád založený na pravidlech výhodných pro nadnárodní korporace, jsou naopak v extrémně zranitelné situaci. Kromě potravin se v nich téměř nic nevyrábí, neexistuje v nich žádná ucelená výroba. Evropský průmysl byl přeměněn na pár montoven, kde z dílů dovážených z Asie, z největší míry z Číny, probíhá kompletace několika málo typů finálních výrobků. Pokud si jako spotřebitel prohlédnete v obchodech štítky, snadno zjistíte, že většina zboží bylo kompletně vyrobena v Číně. Ve 20. století jsme již zažili situaci, kdy naše země byla od západu oddělena nejen drátěnou, ale i ekonomickou železnou oponou po odmítnutí dolaru jako jediné měny pro vypořádání světového obchodu v roce 1946 na půdě MMF a Světové banky. ČSR a posléze ČSSR patřila k menšímu bloku východních zemí, které Západ ekonomicky embargovala, přesto továrny na našem území dokázaly vyrábět téměř všechny druhy zboží, od hodinek až po továrny zpracování ropy nebo výrobu hnojiv. Tehdy jsme však měli výhodu dodávek všech potřebných surovin bývalého Sovětského svazu za výhodné ceny. Troufám si varovat, že pokud dojde za současné situace k politicky motivovanému oddělení západních trhů od Číny a dalších zemí BRICS+, bude to pro Evropany představovat katastrofu. Nedostatek toaletního papíru, k němuž došlo po požáru Hermanecké papírny v roce 1987, za nějž jsme nadávali vládě a KSČ, bude ve srovnání s tím, co nám může hrozit, jen humornou historkou. Zelený úděl, v němž se Evropská komise pod vedením staronové předsedkyně Ursuly von der Leyenové rozhodla pokračovat, prakticky znemožňuje obnovení výroby čehokoliv kromě reklam. Nadnárodní korporace, které komisi reálně ovládají, se navíc budou snažit bránit obnovení výroby v Evropě a do poslední chvíle se budou snažit komisi manévrovat tak, aby sice pod tlakem z USA omezila dovozy z Číny, ale umožnila dovozy z Bangladéše nebo jiné země s levnou pracovní silou a žádnými ekologickými zákony. Pokud ale USA opravdu uplatní politiku bojkotu Číny pomocí extrateritoriálního uplatňování US obchodních zákonů, nutně to dříve či později povede k úplnému rozdělení světa. Až k němu dojde, nebude už do Evropy s výjimkou USA odkud dovážet. Američané sice zelený úděl nezavedli. Většina průmyslu se z něj do Asie vystěhovala i tak. Američané mají šanci výrobu obnovit rychleji, nebude je zdržovat rušení zákonů o zeleném údělu. Obnova továren na úroveň, aby mohli vyvážet do Evropy, by však v tržní ekonomice trvala mnoho let. Dnešní příspěvek uzavřu citátem písně slezského barda Jaromíra Nohavici: Kupte si hřebeny, blíží se všivé časy. Takže toto jsem přečetla přesně článek, který publikoval pan doktor Ivan David na svém facebookovém profilu včera 23.7.2024. Je to dlouhý článek, zřejmě je tam spousta překladů i
za použití umělé inteligence, bych řekla, podle toho, jak to na sebe navazuje, ale článek je to velice zajímavý, co se týče nějakých geopolitických postupů, takže je dobře sledovat i tu Čínu, která samozřejmě na světovém trhu a vůbec co se týče inovací hraje svoji velkou roli. No a jak jinak, co se týče Green Dealu, který je opravdu realistickým strašákem a destruktorem normální funkční ekonomiky a všeho, co se týče vlastně normálního života, tak to bohužel, to je realistické, ano. A já bych sem ještě tedy vložila jeden převzatý pořád, je to něco přes minutku, tedy vyjádření Tomia Okamury, předsedy SPD, na svém YouTubeovém profilu s názvem Zavádění Green Dealu EU Fialovou vládou v ČR způsobí ekonomickou katastrofu a chudobu českých občanů. Zavádění Green Dealu Evropské unie Fialovou vládou v České republice způsobí ekonomickou katastrofu a chudobu našich občanů. Proto SPD vyzývá Fialovou vládu, aby okamžitě přestala s implementací jakýchkoliv součástí Green Dealu do českého právního řádu i za cenu konfliktu s orgány Evropské unie. Vláda Petra Fialy totiž bude projednávat schválení tzv. České verze Green Dealu. Tento obsáhlý dokument přitom obsahuje řadu opatření, která masivně zvýší životní náklady českých občanů a sníží konkurenceschopnost českých firem. Od zdražení benzínu, nafty, uhlí a plynu přes mnohem přísnější normy pro novostavby až k novému pojetí kontroly a regulace lesního hospodářství. Klíčovým nástrojem těchto norem má být potom rozšíření systému emisních povolenek od roku 2027 na vytápění, bydlení a dopravu, což jsou opět klíčové oblasti, které zásadně zvýší životní náklady našich občanů. Má například dojít ke zdražení plynu o 30%, zdražení uhlí o 50% a pohonné hmoty, benzín a nafta mají zdražit dokonce o dvoucifernou částku za 1 litr. Zavedení těchto norem Evropské unie do českého práva bude ve svém důsledku znamenat pro Českou republiku ekonomickou a sociální katastrofu. Konec naší energetické soběstačnosti a bezpečnosti, masivní nárůst nezaměstnanosti, chudoby, rozpočtového deficitu a státního dluhu se všemi myslitelnými negativními důsledky. No a když se podíváme do Itálie, tak samozřejmě se řeší naprosto stejné problémy, co se týče tedy po eurovolbách a vůbec celých těch formujících se spolků na parlamentu a v komisi Evropské unie. Potom samozřejmě jsou zde nějaké politické frašky na, co se týče národním poli, bych řekla. No ale máme tady také další téma, o kterém se stále píše v Itálii, jak jsme se stali otroky vakcín a roušek. Takže, jak vidíte, toto jsem vám přečetla jeden nadpis, co se týče tématu, které zde stále ještě je předmětem různých diskuzí a samozřejmě i článků. Takže já bych zde ještě jednou přečetla celý tentokrát název, jaký jsme se stali otroky vakcín a roušek. Kolektivistické předsudky a předsudky proti základním právům zamořily období COVID. Toto je spíše taková úvaha. Jsou to spíše takové úvahy, které teď po tom období, jak to teď lidi vidí a ty následky a důsledky si tedy říkají, ale je to spíš, jak bych to řekla, s křížkem po funusu, jako je to samozřejmě retorická věta. Nicméně teď zde budu citovat ten článek od novináře Karla Lottieriho, který vyšel dnes 24. července 2024 na informačním kanálu známého italského televizního reportéra Nicoli Poro.
Někdy, přiznávám, mám tendenci si ubližovat, píše autor článku. Poslouchal jsem starou debatu z poloviny roku 2021, dostupnou na YouTube ohledně povinného očkování. Opět mě zarazily některé věci, jak se téměř považovalo za samozřejmé, že vakcíny jsou účinné, i když se později ukázalo, že jejich schopnost chránit očkované je velmi nízká. Jak se chtělo ignorovat i hypotézu, že vakcíny mohou mít nepříznivé účinky, jak jsme dál věřili nesmyslům, jako jsou roušky a jiná divadýlka. Jak v zásadě existovaly zásadní kolektivistické předsudky vůči základním právům, jednoduchým překážkám tváří v tvář řízení stáda. Jakoby existovala totální neschopnost uchopit hluboký smysl operace, která měla samozřejmě, a to je v závorce s vykřičníkem, politický charakter a směřovala k vytvoření výjimečného stavu. Je však jasné, že ti, kdo se postavili čínské politice, stále mluví o těch dvou hrozných letech. Ostatní jsou nuceni mlčet a předstírat, že se nic nestalo. Takže toto je krátké, je to krátká úvaha tohoto novináře, který publikoval tento článek, tuto svou úvahu, ale mnoho lidí si to říká. A bohužel, kdyby lidé byli více sdílní a více možná stateční, já nevím, nebo spíše jenom, aby se zajímali o to vlastně, co se opravdu děje, tak možná bychom zde mluvili o něčem jiném. Nebo bychom zde mluvili o věcech, které se děly, ale v mnohem mírnějším tedy dosahu. Takže toto téma stále ještě existuje a jak se říká, italští televirologové, tedy virologové, kteří se velice zžili s pódiem před televizními kamerami a tak dále. Ty samozřejmě se snaží nějakým způsobem stále vytáhnout něco senzačního z tohoto, týkající se tohoto tématu a vrátit se na scénu. No, myslím si, že teď už to není pro ně zas tak jednoduché, protože spousta lidí naštěstí prozřelo a tak jsme všichni jaksi napnutí, co jiného si ještě kdo na nás vymyslí.